Ty vole, toto. Pojď, zaber. Pojď, dělej, natáhni krok. Pojď. Dobrý, pojďme. A zaber, nespadni, víš? Pojď, dobrý. Zaber. Pojď. Zaber. Dobrý, pojďme. Pojď. Pojď, natáhni ho, ještě. Ještě. Metr ke kuželu. A toč. Pojď. Na čáru. Pojď. A motat, pojď. Pojď. Pojď, zaber. Pojď rychle. Pojď. 3 metry. Pojď, dobrý. A utíkej!